Ahoj, děti, podíváme se na stranu 52, příklady na opakování cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou správná a označte je křížkem. Přečteme si první tvrzení. Zelenou barvou je vyznačen poloměr kružnice K. A když se tady dívám na druhé tvrzení, tak je vlastně zelenou barvou je vyznačen průměr kružnice K. Tak co je vlastně vyznačeno zelenou barvou? Zelená barva od středu ke kraji. Takže to je polovina. Takže vybírám toto tvrzení, které říká, že zelenou barvou je vyznačen poloměr. Průměr to není. A tady vidím u třetího čtvrtého. Modrou barvou, modrou barvou je vyznačen opět poloměr kružnice, průměr kružnice. Najdu si modrou barvu. Aha, tak to už je úsečka, která prochází středem a protíná kružnici ve dvou bodech. Takže to je ne poloměr, to by bylo jenom tohle a druhý poloměr je tento, ale dohromady to je průměr. Tak, červenou barvou, zase dva výroky. Je vyznačen poloměr kružnice, průměr kružnice. Tak to je vlastně tady, a je to na druhou stranu to samé jako zelené. To je ten druhý poloměr, který dohromady s tím zeleným dává průměr. Tak, abych to označil správně, tady. No a žlutou barvou, to je tady. A co to je? Je vyznačen poloměr, průměr. No to není ani jedno. To není. Aby to mohl být poloměr nebo průměr, muselo by to být od středu a nebo přes střed. A to není. Takže to není ani jedno. Jenom tři? No, tak dobře. Podívám se na řešení. Hm, je to tak. Takže, co jsem si zopakoval? Poloměr a průměr. Průměr, poloměr. Dva poloměry dohromady průměr.